události našeho regionu jako na dlani. To je magazín u nás v kraji, který vám každý čtvrtek přináší informace o dění v jižních Čechách. Při jeho sledování vám přeji dobré odpoledne. Záchranáři na Lipně mají novou základnu společnou s rakouskými kolegy. V Českých Budějovicích se otevřel první úsek za nádražky. Hrad Rožmberk provonila tisícovka květin. Vodní záchranáři na Lipně konečně získali důstojné zázemí. V Dolní Vltavici vyrostla budova, která bude sloužit nejen k záchraně životů, ale také ke školení a spolupráci s jejich rakouskými kolegy. Garáž pro lodě, ošetřovna, ubytovna i konferenční místnosti. Tak vypadá nové česko-rakouské výcvikové centrum a základna vodní záchranné služby. Lipno je hodně záludný, hodně zrádný a bohužel přináší i různé oběti. Takže právě proto jsme tady a právě proto si ty podmínky myslím, že budou daleko lepší pro ten výkon. Mě byl představený ten projektový záměr asi před 3 lety, přičemž byla snaha o to financovat z fondu přeshraniční spolupráce, to se také podařilo. Z nevyhovující staré budovy se tak záchranáři přesunuli do profesionálního zázemí za necelých 10 milionů korun. Je to nejmodernější základna vodní záchranné služby v České republice a je obrovský úspěch, že se podařilo postavit právě zde na Lipně, na největší ploše vodní v České republice. Díky jejich práci je České moře bezpečnější. Asi před 3 rokama tady zrovna taky zachraňovali, myslím si, že nějakého rybáře. Určitě je to prospěšný určitě pro ty plavce a pro všechny vlastně lidi, co tady využívají tu přehradu. Je to určitě dobrý jak pro plavce, tak pro surfaře. A právě tady na nové základně budou vyrůstat i noví záchranáři. To bude sloužit jako výcvikové středisko, to znamená pro organizaci různých školení, kurzů, především s tématikou vodní záchrany a činnosti v krizových situacích. V Českých Budějovicích se otevřela první část takzvané zanádražní komunikace. 230 metrů dlouhá přeložka v úseku Rudolfovská Vrbenská ulice je začátkem budoucí páteřní komunikace, která by měla rozmělnit kolony v centru krajské metropole. Po ročním budování se pro řidiče otevřela první část zanádražky v úseku Rudolfovská Vrbenská ulice. Projekt za 70 milionů podpořila i evropská dotace. Měla by v podstatě umožnit propojení silnice jakoby od Nových Hradů a od Trhových Svinů a umožnění toho, aby celá doprava v Českých Budějovicích nebyla směrovaná po té nejzatíženější Mánesově ulici a nádražní. By potom měla vytvořit ucelený kus komunikace, která bude znamenat, že se vytvoří paralela s nádražní komunikací. A tím pádem bude možno rozmělnit tu neuvěřitelnou dopravní zátěž zhruba 40 000 aut denně. Součástí stavby byla i úprava Vrbenské ulice. V úseku vznikly 2 mosty, lávka pro pěší a chodníky. Protihluková stěna je postavena na podpěrných pilotech. Celá stavba byla komplikovaná z důvodu toho, že je tady řada sítí, které bylo třeba přeložit, vody, kanály, plyny. Přestože 230 metrů dlouhý úsek dopravní kolony z centra neodstraní, řidiči jeho otevření přivítali. Teď jsem jel kolem a už mě to hrozně potěšilo, protože mám ve Vrbenské firmu. Takže jsem nadšenej z toho, že už to konečně poběží. Už bylo na čase. To tady jako není možné. Budování za nádražky pokračuje. Příští rok na jaře se dokončí část od Rudolfovské k viaduktu v Pekárenské ulici. Řešit se bude i realizace opačným směrem na Nové Hodějovice, kde se jedná o výkupu pozemků. Prezident republiky Václav Klaus v rámci výstavy Země živitelka přestřihl pásku nového pavilonu T Českobudějovického výstaviště. Jeho výstavba přišla na 188 milionů korun. Výstavní prostory tu letos poprvé našel i stánek Jihočeského kraje. Je zaměřen na rožmberský rok 2011. Návštěvníkům nabízí i další krajské zajímavosti. Dražíč na Českobudějovicku si oficiálně převzala ocenění vesnice roku 2011. Porotu zaujala především vzornou úpravou návsi, vyřešenou infrastrukturou i bohatým spolkovým životem. Druhé skončily Drahonice na Strakonicku a třetí Borovany u Písku. Letos se přihlásilo rekordních 33 obcí. Pro milovníky vážné hudby začal v Českých Budějovicích velký svátek, 22. ročník slavností Emy Destinové. 9 gala koncertů zahájil brněnský orchestr České filharmonie. K poctě Emy Destinové vystoupí světové hvězdy s repertoárem Verdiho a Pucciniho. Závěrečný koncert se uskuteční 10. září ve sportovní hale. Květy růží provonily hlavní prohlídkovou trasu hradu Rožmberk. Už po páté mají návštěvníci možnost vidět květinové aranžmá. Letos se nechali inspirovat oslavami v rámci Rožmberského roku.
400 růží, stejně jako 400 let od smrti posledního z Ružumberku Petra Voka, zdobí hlavní prohlídkovou trasu na hradu Ružumberk. Je spjata teda nejenom s hradem Ružumberkem, ale i samozřejmě s tím rodem pánů pětilisté růže. Růže tu ale doplňuje dalších 600 květů, gladiolei nebo hortenzií. Hned na začátku trasy vítá návštěvníky i bílá paní. Je to takový největší fenomén asi tohoto hradu, co se týče pověstí. Podle pověstí byla také patronkou posledního Ružumberka. Květinová výzdoba prohlídkové trasy bukovejské sbírky Ružumberského hradu trvala floristům 1,5 dne. Jejich práci ale komplikovalo velké horko, to květinám příliš nesvědčí. Jediná věc, která je potřeba, aby byla zajištěna, tak je velká kvalita a čerstvost květů. Takže ty květy, které tady máme, jsou opravdu v nejvyšší možné kvalitě. Poprvé hrad Ružumberk vykvetl v barvách bílého léta v roce 2007. Květinová výstava se těší každým rokem velkému zájmu návštěvníků. Návštěvníci prochází prvním patrem hradu, kde je to gro těch reprezentačních prostor, které jsou slavnostně vyzdobeny květinami. Květiny budou zdobit prohlídkovou trasu až do neděle 28. srpna. Tolik k reportážím. Připravený už je náš dnešní host, náměstek hejtmana Martin Kuba, který bude diskutovat na téma novinek a komplikací v regionální dopravě. Já se loučím. Hezký zbytek dne. Dálnice D3 se staví 20 let, na železniční koridor z Prahy do Budějovic nejsou peníze, no a dopravci budou zdražovat. To jsou okruhy témat, které dnes budu probírat s vicehejtmanem Jihočeského kraje Martinem Kubou. Dobrý den. Dobrý den. Tak z vašeho pohledu, co je asi nejdůležitější stavbou, která je financovaná státem na jihu Čech a které by se mělo eventuálně dotknout šetření? Tak já myslím, že zásadní zpráva, která se týká toho návrhu rozpočtu Státního fondu dopravní infrastruktury pro jeho Čechy, je opět ústup ve výstavbě a přípravě dálnice D3, zvláště to obchvatu kolem Českých Budějovic. Přístup koncepce ministerstva dopravy a státu k realizaci dálnice D3 je pro mě něco naprosto nepochopitelného a myslím, že to především ukazuje na neschopnost vytvoření dlouhodobé koncepce, která by obstála různým politickým vlivům střídání ministrů. Ministerstvo také počítá s tím, že by zdražilo dálniční známky a možná spoplatnilo silnice první třídy a tím by se vlastně do toho rozpočtu nalilo víc peněz. Jak to vidíte vy? Třeba právě s tím spoplatněním silnic první třídy. Já se přiznám, že my jsme si nechávali zmapovat situaci v Jihočeském kraji ke spoplatnění silnic prvních tříd, protože se diskutovalo i o druhých a třetích třídách. Pro nás je to model, který se nám nejeví jako racionální. Taky jsme nakousli na začátku železnici, takže dobudování železničního koridoru a v podstatě to, co už zaznělo i na jaře, memorandum mezi kraji a vládou v podstatě také padlo. Tak ono jsou dvě rozdílné věci. Jedno je dobudování železnice, které souvisí s tím, o čem jsme se bavili, protože je financovaného ze stejného Státního fondu dopravní infrastruktury, je to výstavba a v podstatě bychom mohli zopakovat to, co jsme řekli o dálnici. A co vidíte jako nutnější, dálnice nebo železnice? Já se přiznám, že v téhle té chvíli z toho, jak je dneska ten pohyb občanů na území Jihočeského kraje, tak já vidím jako prioritní jako dálnici. Potom jste nakousla? To memorandum, které vlastně znamenalo, že regiony ročně získávaly přes 2,5 miliardy korun, kterými se vlastně objednávaly osobní a spěšné vlaky. Samozřejmě, že kraje do toho také investovaly další peníze ze svého. Ano, my zjednodušeně za ní platíme zhruba 520 milionů korun jako Jihočeský kraj, přičemž 330 platíme my a zhruba 170 nebo 180 korun dostáváme ze státu. Skutečně je to záměr, o kterém vláda uvažuje, což by pro Jihočeský kraj konkrétně znamenalo snížení té dotace o třeba 40 milionů korun. Takto zásadní omezení těch financí může velmi výrazně ohrozit tedy tu regionální železniční dopravu. Dopravci někteří požádali o zvýšení jízdného. Jedná se vlastně o linkové autobusy na jihu Čech. Vy máte smlouvu s 15 dopravci a 6 jich žádalo o zvýšení jízdného. Kraj nakonec tedy souhlasil. Vaše odůvodnění? Tak to odůvodnění je poměrně logické. Poslední zdražování probíhalo někdy v roce 2008 a od té doby skutečně na tom trhu došlo k poměrně významnému posunu v těch cenách těch pohonných hmot. To byla jedna věc.
věc. Druhá věc je, že když jsme se podívali na ty navrhované tarify, které navrhovali dopravci po tom zdražení, tak 90% neustále zůstává pod průměrem České republiky a jenom 10%, řekněme, se dostává na průměr. Kdy jste jel naposledy linkovým autobusem? Tak já se přiznám, že já linkovým autobusem nejezdím, protože mě k tomu nenutí nějaký dojezd do zaměstnání a vzhledem k tomu, že v tom svém nabitém čase potřebuji ty přesuny co nejrychlejší, tak jezdím tedy vlastním anebo služebním autem. Ale přiznám se, že tohle, když jsem stál v Praze asi hodinu a půl v zácpě, tak se přiznám, že už mi ta časovost toho vlastního automobilu nepřišla až tak zázračná. Já vám pro dnešek děkuji za rozhovor. Děkuji. Diváku se loučím, hezký den.